Tak, tohle je užitečná věc. Jak se stát zlatokopkou? Česky to naučí kurz s Mesárošovou. Takže dámy, můžete se hlásit. Já myslím, že to není tak těžký, ale jsou tam určitý předpoklady, které jsou nezbytný a které nemůžete ovlivnit. Dánové mají genetické předpoklady, ke štěstí zjistili britští vědci. Zajímalo by mě, co mají Češi. Zatím to nevypadá, že máme tak silný genetický předpoklady jako Dánové. Až pro třetinu Čechů je flirt něco jako rekreační sport, pro mě taky. Pánové opět začínají utrácet za šperky, já čekám. Policie nechá po vlně kritiky přepracovat hymnu, která se jmenovala V životě nestačí jen snít. Já původně myslel, že to je V životě nestačí jen být, ale já nevím, proč má mít policie hymnu, ale oni to asi vědí. A důležitá novinka, prosím vás, ale pozor, ne letos, až od příštího roku, stát povolí demonstrantům masky. Letos ještě s ksichtama. No a tady ty, co rádi sázejí, lidé mohou sázet na Zemana, jestli ztratí nebo ne klíče od korunovačních klenotů. Upozorňuji, že ten kurz je poměrně nízký, protože se předpokládá, že se to s velkou pravděpodobností může stát. Takže to by bylo všechno. Je tu pan Odvárka? Je, výborně. Tak...